Františku, mně to přijde skoro hřích nevyužít tu šanci, kterou vám dala Slavia překvapivou prohrou s Karvinou. Je to hřích? Je to hřích, ta šance byla obrovská. Já jsem věřil, že se dostaneme na první místo. A my jsme ten zápas nezvládli. Sice Kuba Pešek tam říká, že byli nažavení, ale jsem z toho upřímně ten pocit neměl. A taky jsem měl pocit, že nejsme v pohybu vůbec. Jedna věc je výsledek, druhá věc je předvedený výkon. Je to, Honzo, podle tebe alarm pro Spartu před tím obdobím relativně krátkým, plným důležitých zápasů? Je to alarm, stejně jako je pro Slávy alarm to, že v zápase s Karvinou prostě nedá gól. Je to každý z těch klubů, v tomto případě Sparta a Slávia, řeší svoje takové buď to drobnější nebo větší zklamání z toho vstupu do jara. Každý má trochu jiný původ, ale on to zmiňoval po tom zápase trenér Jindřich Trpišovský a myslím si, že to bude podobně cítit i Pavel Vrba. A to je vlastně vstup do jara po dlouhý pauze. Mm-hmm. A u nás tu pauzu musíme považovat za dlouhou, pokud to budeme srovnávat s ostatníma zeměma, kde se třeba pauzíruje o trochu míň, ona myslí ty vyspělejší, tak to je skutečně velmi nejistý, jak ty se projevíš v tom konkrétním soutěžním utkání. Navíc třeba ještě u Slávie zafungoval ten faktor, že oni téměř nehráli přípravný zápas. To byly všechno modelové utkání. No ale pak přejeli Baník. Ale podívejme se, jak ten zápas vypadal. Baník to utkání, nevím, jestli vychladil, to bych ani neřekl, ale třeba pressingový způsob toho mužstva proti Slávii byl tak naivní a tak špatný, že Slávii se vlastně to utkání hrálo strašně dobře. Jo. Petře, ty si máš zkušenosti, že třeba ty první soutěžní zápasy v novém roce se ti hrály hůř? Že jsi nemohl jako zvyknout zase na to zápasové zatížení, nebo čím to je? Ze zkušenosti mi to přijde, že to je líp jako kdyby takticky nachystaný, to znamená, že i Budějovice, a pojďme si říct, David Horejš tam má prostě odvádí skvělou práci, tak se na ně prostě perfektně nachystali. To taky není jenom ostuda Sparty, že toho nevyužili, to je zase dobrý výkon českých Budějovic. To samé Karviná proti Slávy. Jo, hele, viděl jsem asi 4 zápasy a zase třeba to úplně teďka ostřelím, že se o tom nebudeme bavit, ale třeba Boleslav s Baníkem, to byl zase super zápas, kde to takticky vůbec nikoho nezajímalo. To bylo nahoru dolů, to se hrálo, prostě jsem byl nadšenej z toho fotbalu. Jenom chci říct, že třeba zase Hradec taky vypadal v prvních 20 minutách perfektně, byl nachystaný, souboje neprohrávali, bohužel pak dostali ze standardky. Jenom chci říct, že je potřeba říct i tu sílu toho soupeře a třeba u Slávy mi to přišlo, že to je takový ten zápas blbec, kdy prostě si to vybereš, konkrétně u Slávy, si takový zápas ani nepamatuju. Hele, můžeš hrát 2 dny, ve finále nedáš penaltu a to, jak oni to řešili kluci v zakončení, tak tam nebyl takový ten důraz nebo ta potřebná kvalita. A teď řeknu něco, co mě zde na Hoštecký bude určitě volat. Já si myslím, že neměli pustit Stanča s Kuchtou a zatím si stojím, že přišli tím o titul. To je celý, co chci tak k tomu. No? Jenom takhle, aby pro pana Čupra věděl, byla to krátká věta, ale... ale stála za to. Ale stála za to. Podle mě to je velký jako komfort pustit takhle 2 ofenzivní esa, jako jsou tíhle 2 v půlce sezóny. Ale berte to jako můj názor. No jasný. Tak se ptám na Karlův názor. Jestli i tímhletím má Sparta o to větší šanci, potažmo Plzeň, abychom na ní nezapomínali, vůči Slávy, vůči suverénovi posledních let. Já začnu tím, že jsem teď v rádiu slyšel Chorýho, který právě řekl, pro mě trošičku jako nesmyslně, jsou první. Tabuče. Že se nebaví vůbec o titulu. Prosím? Že se, ano, že se vůbec, vlastně, že to téma pro ně neexistuje. Nejde, že vlastně hlavní aspiranti jsou Sparta se Slaví, že oni si chtějí hrát svoje zápasy, zápas od zápasu, jak se tak říká, jako snažit se myslet na ten příští a vyhrát a tak dál. No to je prostě takový ten pro mě důkaz toho, jako špatně malého sebevědomí českého. Jako přece musím chtít vyhrát, notabene, bylo by zvláštní, kdyby to řekla Karviná. Kdyby to řekla Česká Lípa, že chce za rok být první lize a vyhrát. A že chce hrát Ligu mistrů s Reálem, já nevím. Ale do prčic od Plzně bych chtěl slyšet jenom, jakože my jdem po titulu. Tak jako od Sparty, tak jako od Slávie, tak by to mělo být. A jinak mě to vlastně jako baví, to zaváhání. Vždycky. Protože to teprve ukáže, jako rozvod ve vztahu ukáže, jak na tom ty dva byly. Vždycky to klopítnutí Petře, ukáže. Petře, slyšíš, jo? Když prostě ty překážky, no jako je to klasika, co tě nezabije, to tě posílí. A jestliže to mužstvo má nějaký kredit, jakože Sparta, co se bude povídat, má kredit Slavie, no tak tahle prohra, tak ta jim může něco říct. Jako a teď se ukáže, jak bude to další zápas. To se ukáže už ve středu. O to víc, se těším na další zápas. Kdyby teď vyhrála 6-0, 4-0, tak vlastně nevím, jestli se
tak moc nebude lákat další zápas. Hmm. Já jenom na to zareaguju směrem k Plzni a k Chorému. Je to někdy i taktický záměr, že se o tom záměrně v médiích jako nebavíš. Jo? Já vím, ale proč? Co to ten záměr má jako za záměr? Prostě nechceš dávat jim podtext tom, že najednou prostě a oni se baví o titulu. A jak se o tom bavíte? Bavíte se o tom tam nebo to? Prostě zbytečně, prostě řekl, hele, ne, jedeme od zápasu k zápasu. Já vím, že to jsou fráze. A jak to má Eva, když jede prostě na olympiádu? Já si teď neuvědomuji, jestli ty prostě vyhlašuješ sebevědomě, jedu tam pro zlato nebo jedu pro medaily. No, jak to má? To jsem vyhlašovala zrovna. Ale ne, já to nemám, je pravda, že já nemám ráda taky, když člověk už se dostane na nějakou úroveň, tak abych je, jako říkala na tiskovce, když budu do desítky, tak to bude super, protože je to kec. Já si to teda jedu užít, to taky říkám, ale chtěla jsem jako být v top 3 a myslím si, že přesně, protože se u nás jako ty sportovci bojí v Čechách říct sebevědomně, že po něčem jdou, protože jsou pak jako namyšlený, ale o tom to není, to jako já neříkám, že ty soupeřky jsou špatný a je jasný, že to mám vyhrané. U nás se to bere říkám, možná jako projev arogance, že na to nejsme tak zvyklí. Přesně jako tak, ale člověk asi jenom jako ví, co všechno udělal, co zatím jako kolik energie do toho dal a ví, na co má, ale tím neschazuje vůbec soupeře. Jako. Ale to říká přesně Eva správně, ona ví, na co má. Ty víš, že jsi ve světové špičce v tom svém odvětví. Stejně tak Tomáš Chorý ví, jak je na tom Plzeň ve vztahu ke Spartě a ke Slávi. A ať nám to přijde alibistický nebo ne, tak on velmi dobře ví a ví to i z vedení toho klubu, ví to Adolf Šádek sám, že pro ně je být do třetího místa jako, když to řeknu, dostačující způsobem. Prostě to tak je, protože pro ně je ta meta udělat konferenční ligu a z ní sebrat ten balík, jakoby. Když půjde titul, tak je to samozřejmě skvělý pro ně, ale oni nejsou tak tlačený svýma ambicema a svým rozmachem, řekněme, svým fungováním, tak jako je Sparta a Slavia. Z logiky věci. A Sparta to řekla velmi sebevědomně, zdravě dopředu, že útočí na titul, chce na ně útočit. Je to tak? Je to tak, my tu ambici máme. Získáte titul po 8 letech? Já tomu odpuska. Věřím stále, takže ano, získáte. Co všechno se musí stát, jako seběhnout? Myslím si, že se ponaučíme teď z toho zápasu v Budějkách a skutečně se nastartujeme. Nás teď čekají hrozně těžký 3 zápasy. Teď máte derby Molkapu, pak máte Plzeň ve Fortuna Lize, pak máte Partizan. Je to tak. Takže je to, řekněme, třeba klíčové období, klíčový trojzápas pro to, aby jste mohli být ještě sebevědomější, takové zdravě. Takové to vnímáme už od soustředění. Mm-hmm. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.